Je super, jak všichni soucítí s těma 120 lidma, kteří žijí. Ale co těch 224 lidí, co bylo v tom letadle, který se střelili minulý týden? Jste vovce! Vovce! Jste jenom vovce! Dáváte si francouzský vlajky. Byli jste ve Francii? Nebyli, vole! Co to je? Nevíte nic o Francii? Nevíte nic o Syrii? Jste vovče, vole! Jste vovče! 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 A teďka mám pro vás jednu senzační novinu, vole. Předtím, než jsem, vole, začal natáčet to video, jsem si tady dal make-up, vole. Ty jsi z toho nevšim, vole. A víš proč? Jsi vovce, vole. Vovce, vole. Vovce, vole. Chápeš? Posloucháš Young Taga, jsi jenom vovce, vole. Já to znal, když to nebylo cool. A ty ne. Jsi jenom vovce, vole.